A ty tam tohle, nyní už bez bagety. A tady jsme do španělského shopu, kde všichni kupují, potřebují prostě něco, všichni zde jsou totálně nadržený, úplně nejvíc a potřebují, aby spojili své sexuální kousky. Co? No tady, dámy, teď se můžete podívat. Tady se tam nějakého, hello. Vyskuj. A co vy, proč tady kupujete různé výrobky? Já zejména proto, že jsem obrovský sexuální uchylá, mám rád sadomaso a nevím, vole. To bude asi dneska vše. Viděli jste, že Barcelona není vstupné město. Je to velmi vstupné město. To bylo taky koupit. A ještě bych dodal, že jsem rozhodně pro legalizaci prostituce v České republice. Ano, děkuji. A tím se já s vámi loučím.